Přesně, já si Kulmaník a vítám vás u 18. epizody z český centrum mapy Mysterious Caves. A my jsme minule byli v Ghost Desert a vlastně jsme pod oázou objevili žebřík do nějakých těch katakomb. Tam si myslím, že teda bude šedá vlna a potom půjdeme do Underground Graveyardu, který teda spojuje Ghost Desert s třetí intersekcí. Tak, ještě tady minule za kamerou, vlastně když jsem se vracel, to vám ukážu, tak tadyhle vlastně za tou lávou, tadyhle jsou čtyři nějaký skeleton spawnery, takže byla tady vlastně nějaká truhla, tu jsem vykrat a tady na druhé straně v podstatě to samý, akorát, že jsem tady jeden spawner zničil, protože jsem byl nějak ve stresu a taky je rychle zničit spawnery. A pak jsem si řekl, když si je může nechat, může si udělat farmu, takže nevím, jestli udělám nějakou automatickou. Řekl bych, že když prostě budu chtít šípy, jak tam přijdu, vezmu zničím to světlo tam a prostě budu zabíjet skelíky. Jo, tady nám tady ještě zbývá sice nějaká část TT, ale to dneska asi dělat nebudeme. Vlastně ještě za kamerou jsem si vzal tadyhle nějaký brnění, všechna Protection 3, pak jsem tady dal, vylepšil jsem náš meč, který má teďka Sharpness 4, Unbreaking 3, Knockback 2. Pak jsem si udělal ještě další diamantový meč z těch našich 4 diamantů, co jsme ukradli. Vlastně jeden byl u monumentu a 3 byly nahoře v druhé intersekci. Takže jsme i 3 Unbreaking 2, to se nám možná bude hodit tam dole v těch katakombách. Tak. Kde se berete vy? Oni dropujou i nějaký... vy tady dáte ještě věž, jo? No. Ok. Možná dneska nepůjdeme ještě do těch katakomb, ale... Vidíte, třeba tady se ten knockback krásně hodí. Přece jenom tady ještě máme nějaký věci. Unbreaking 3. Tak, dobrý. Vlastně jsem ještě taky opravil náš krumpáč, aby měl zase plnou tu. Proč ne? Nemůže nás použít tohle? To je mnohem lepší, si myslím já. Jo, takže jsem opravil náš krumpáč a taky jsem vlastně tamhle u té lávy jsem těžil uhlí tím krumpáčem, co nám Oriončeko vlastně tady dal. A tady měl Fortune 3, Ironový krumpáč Fortune 3 to byl. A nakonec jsem měl asi 9 staků uhlí, takže to je vlastně stack coal bloků, takže uhlí máme fakt hodně. Ach jo. Tak, nechte mě aspoň tady něco udělat. Snažím se to tu... Ok. Sharpness. Na tebe luk. Na tebe tohleto. Tak. Tadyhle to chce obecně víc osvítit. Tady jsem si možná měl vzít spíš, já nevím, mám jít do té oázy. Tady je to strašně moc neprozkoumanýho, ale hrozně. What the f-
cuhlí, tamhle nějaký redstone s ghast spawnerem. Tadyhle jsme ještě nebyli, co? Ne, ručku tam dáme. No. Tak, to bysme měli. Speed potion a strange potion. Nějaký uhlí, stick nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme, tohle taky ne. Thorns unbreaking. Rotten flesh nechcu. Tak, teďka to stejně zase všechno vezmu. Jasně. A tady můžeme jít dolů. Tak, tadyhle se vypořádáme s nějakým klukama. Tak, tady ještě nějaký týpek s lopatkou. Jo. Tak dobrý. Teďka. Možná si vezme Strange Potion. A Speed Potion. Taky. Protože je tady těch týpků fakt hodně a nechce se mi dělat za stolik epizod jenom tadyhle z toho, jak skáču nahoru na věže a není to moc hlasitý. Možná když si jenom stiším tadyhle ty týpky, možná i ty bloky. No, ale. Vypiju Speed Potion, vypiju, je 8-minutový, jo. Vypiju tohleto, na bar si můžeme vzít tohle a teďka pěkně poběžíme a budeme... To je normální spavner první, co jsem tady viděl. Tady. Oh, ok. Jo, tady máme iron vlastně, že jo. Tadyhle jsme našli asi před minulou epizodu. Jsme tu našli vlastně iron, což je úplně super. Sice ho není úplně tolik asi, kolik bysme ho úplně chtěli, ale... No. Creeper hloupá. Jenom tak mi odbouchávat můj iron, který ho ani tolik nemám. Tohle všechno nepotřebuju, z tohohle můžeme udělat sticky, ale oni dropují i blaze, tady ty věci. To asi na nás Oriončuko myslela, ať máme nějaký věcičky na strange potiony. Nice. Tak. Tak, takhle se mi to líbí. Takhle tady to jenom oběhávám, osvětluju. Mohl bych to dělat za kamerou, ale... Já tě slyšel. A tebe jsem sejmul. Tadyhle jsem vlastně šel jednou sejmout ten ghast spavner a mezi tím se spavnul. Haha. Yes. Tady jde spavnery na blaze tady ještě. Já se na to nekouknu. To byl možná ten spavner na lektvary. Tady jde nějaký ošklivý spavner. No ty skelíky na netopírech, to jsou taky pěkně velký zmetci.
Ale jo, no, takže tady ještě ta část té pouště. Nechce se mi s tebou bojovat, protože by to stejně bylo. Neskrýváš ty spavner? Ne, neskrýváš. Zajímavé. Tohle nechcu. Tak. Doplníme bloky, torče. Tak, kde nám ještě zbývají nějaký spavnery? Že on nejméně osvětlený? Tam je Enderman. Nechtějte nikdy naštvat Endermana. Pak se na vás naštve on a... No tak. Nechte mě vám osí. Jasně. Proč ne? Toho. Hlupáku. Tak, tady to nějak osvítíme všechno pěkně. Tam byly nějaký poučiny i. Doničí ty kaktusy. Slyšeli jste to taky? Asi ne, ale... Slyšeli jste to? Ach jo, slyšel jsem jako fakt zničit ten kaktus. Že jo, ty tam jsou asi den přes MC Edit. Páč, jinak asi kaktus vedle bloku nedáte. Několik ještě na 3 minuty. To není úplně moc. Na zombíky je tohleto skvělý meč. Tak. Na creeper je zase lepší ten druhý. Tak. Já asi udělám po tomhle náběhu, takže se teleportuju někam daleko a potom mohl bych se teleportovat třeba do první intersekce. Nechat tadyhle ty moby despavnout. A pak se sem vrátit. Jo. I když ještě máme ten Strange, no tak. To by byla škoda, aby jsme si ještě tady nepohráli s klukama. Nějaký kalhotky. Ok, ty jsou nám na nic. Mohli bychom si jaký udělat TNTčka. O, to by bylo tak super. Pojď sám ke mně. Ok. Plán byl mnou přijat, takže ho jdeme uskutečnit. Vykraftíme si několik TNTček a pak my když tam prostě položíme TNTčko, dáme pod něj blok. Že jo? Aby nespadlo potom a nevybouchlo tam někde dole. Tak teoreticky bychom mohli jedním TNTčkem zničit všechny spavnery a to by bylo bez... Já zase budu muset použít ten zapalovač a celý to tu spálit. Je, jak já rád pálím věci. Obzvlášť nejradši pálím. Samozřejmě, to my nemáme moc gunpowderu. To se mi nechce líbit. Co budeme dělat? Co si počneme? Tady tam máme něco, tady máme nějaký boty,
Tadyhle máme blazerody. Tady vás asi moc nezajímá, kde mám co. Jo, tak to máte blbý. Teda možná bych to mohl vystříhnout, ale... Nevím, uvidíme. Tak, TNT. Oho, moc pěkný TNTčka. Nemáme náhodou nějaký vycraftěn... Ohohohoho, my máme vycraftěn TNTčka. Vezmeme si jich 10 pro začátek, jo? Tadyhle doplníme nějaký bloky, písek vrátíme. Tohle sem dáme. Truhly sem dáme. Tohle si bereme, tohle si nebereme. Enchanting battle tež vůbec nepotřebujeme. Unbreaking 3 knížka. Jo. Slightly damage, to další strange se hodí. Já si asi vezmu tadyhle ty, jak se jmenujou, feather boots. Nebo ne? No. Oni nám dávají, co nám dávají? Oni nám dávají plus 5% attack damage, ale. Ale ne, to nepotřebujeme. My si vezmeme další 8-minutový speed, ender pearly vůbec nepoužívám. A nějaký kalhoty taky nepotřebuju. Tak, tadyhle z toho uděláme sticky. Tak, já myslím, že my jsme připravení jít znovu a Ghost Desert. Tak, řekl bych, že ještě nějakých 9 minutek. Asi videjko 10 bude teďka. Takže co mi teďka udělám? My si vezmeme znova tadyhle ty lektvary, protože jich máme v podstatě nekonečno, když se to tak vezme. A my se teda znovu napijeme speedu, strangeu, tohle si vezmeme a běžíme do akce. Takže, to, co já chci tadyhle udělat, je, že dám takhle TNTčko a sejmu tohohle zombíka a udělám, ukaž, jak to bude dobře fungovat. To se nám úplně nepovedlo, co? Jo, to akorát teďka tadyhle se mi všichni sponí. Ach jo, ach jo, ach jo. Tohle, hele, zkoušíme to, jo? Třeba se nám to hned nepovede úplně tak, jak bychom chtěli. Jsou neskuteční parchanti. Au. Máme aspoň teďka nějaký šípy, sekirku si vezmeme. A... Tak kdyby... TNTčka. Taková super věc. To jak jsem tam udělal takovýhle záhyb? Teďka se mi tady zase naspolní halda tady do těch týpků. Wow. Takový parkourista kůmaník. Hop, hop. Dobrý, dobrý. Máme nějaký věci na lektvárky? Mundane Potion. To není ten... Aquart. Tohle je nějaký ten asi z redstone. Když dáte na... když máte ve vařiči vlastně tu lahvičku...
že s vodou a pak k tomu dáte redstone místo netherwartu, tak to si myslím, že je tadyhle ten lektvar. Takže úplně nevím, co z toho vykraftíme. Tak, nech toho. Co jsou tadyhle ty lopatáři zač, tyjo, taky? Ale jsou tu určitě fireproof leggings, minus plus 10% attack damage. Ale... Zbylo tam něco? Asi ne. Prosím, umři. Jo? Uděláš můj život lehčí. Nice. Takže ty TNTčka nakonec vůbec používat nebudeme. Tak. Tady ty moby nepotřebuju vůbec. Wow! OK. Tady chvíli pobudeme a budeme se dívat, co nám tady Oriončuko připravil. Tohle nepotřebuji, abych to měl házet spíš do té truhly, co? Protože takhle to zase budu všechno dostávat. Tohle nepotřebuju. Ani nedrvarty nepotřebuju. Fireproof leggings. Truhly taky nepotřebuju. Ironový nástroje se hodí. Efficiency 2, efficiency 2. Sharpness 2, to asi nepotřebuju. Jo. Tak. Ups. Jo, teďka další věc je támhleta. Aha. Takže tadyhle zase děláme něco. My se tam dostaneme takhle. Protože... To je jednoduchý. Nic se nám nemůže stát. A všechny spavnery zničíme. Čtyři emeraldy. Glowing pickaxe. Ten je hodně dobrý. Tak. Ale my zatím máme svůj. Co je tady spadne? Na pavouky. Tebe vůbec tady nechci. Jo, mimochodem tadyhle tu epizodu nepředtáčím, jak jsem včera říkal. Chtěl jsem, ale nakonec jsem byl moc línej a dočím to vlastně až druhý den teda. Takže vlastně ten den, co se na to vy koukáte, teda pokud se na to koukáte rovnou ten den, co jsem to vydal. Pokud jste super odběratelé a hnedka se na všechno díváte. Oh, wow! Wow! Spawn ghast! Můžeme si nafarmit nějaký... jak se tomu říká? Ghast týry? A udělat si regen potiony. To můžeme, no. To by bylo úplně super. Dispenser nepotřebuju. A je tady ještě někde něco? Víte vy co? Wow. To bylo hustý. Whee! Minecraft. Jo. Ani vlastně nevím, co jste vy zač. Je fakt, tadyhle ty lopatáři. Ale vypadá to... Vypadají zajímavě. I dropuju ironový brnění, což je... celkem super. Myslím. Ach jo. Nech mě.
Nemám rád otravný pavouky. Jo. Tak, takhle za sebou zničíme cestu, ať za námi nikdo nemůže. A tohle už vypadá, že to bude konec konec epizody. A my si vezmeme tohle Fortune 1. Nepotřebujeme. Máme doma Fortune 3. Co je tohle? To se mi líbí. Dřevo nepotřebujeme. Speed Potion. Já už nemám ty speed efekty. No. Ten si na sebe můžu hodit. Tohle nechci. Tak já si vezmu enderperlu. A enderperlou se můžeme dostat na další věž. Pokud se teda trefím. Ne. Vůbec ne. Ježiši, ty jsi ale tenhle ten týpek, co? Oh. Magic Tulip 3! Wow! Magický tulipán, nebo kouzelný, nebo... Ne! Já chtěl vyhodit ten spider eye. A ne, to očka. Tak počkejte, ještě dostaneme tulipán a pak to asi bude pro dnešek, nebo ne. Dneska musíme už dodělat tadyhle všechny ty... No tak. Taky fire resistance by se mi hodil. Potion. Ale Magic Tulip 3. Uhu. Bílej. Sharpness 4, Knockback 2, Fire Aspect 3, Looting 1. Wow. Oh, ne, ne, já ho chci. Díky. Sharpness 4. To není tak špatné. Mám v inventáři, jo, já můžu sbírat tadyhle ty věci, dobrý. Tadyhle jsme ještě nebyli, tak se tam podíváme rychle. To bylo hustý. Tak. Tady máme nějaký uhlí, místo čeho? Dřevo v podstatě vůbec nepotřebuju. V podstatě ani toho gásta nepotřebuju. Lopatu taky tolik nepoužívám. I když uhlí mám, že bych s ním mohl dělat nějaký věci třeba. Já to vůbec nechci tady to. Kde jsem ještě nebyl? Oh, hnedka tadyhle vedle. Teďka by se mi hodila ta enderperla. To bych řekl, že bych se trefil tadyhle z té vzdálenosti. Ach jo, já teďka nemám své poušny. Ou, to jste mi pěkně ubrali. OK. Vy jste teda vada. Wow. To má Knockback 2. Rozhodně to není tak účinný jako náš mečík tadyhle. Kolik je? No, za chvíli už by měl být konec epizody. Do lávy. OK. A
Ale jinak už to tady máme. No tak, poslední věž. Kterou nemůžeme sundat, jo. Abych se na to podíval. Oh, poslední dvě věže, které nemůžeme sundat. To bych se na to podíval. Uděláme... Wow. OK. Ježiši, ty jsi ale... Dňuťa. Oh. To je zase nějaká česta s pískem nahoře. To většinou značí velmi Enchanted Armor Chain. Jako, OK, ale já teďka jedu na Ironu. Není to špatný. Tadyhle ty helmy, ale... Ale jinak to jde dneska, bych řekl, dobře. Tady zde si uděláme parkour. Odkud se sponíte? Protože oni mají ty spawnery strašně hluboko pod tím pískem. Tím se my nemůžeme dostat nijak. Teda můžeme, ale než bychom nějaký dostat se z dosahu spawneru. No tak. Vezme to teda tudy, jo? Fuck! Ale... Jeden! Nějaký podělaný... Spawn chicken. To nepotřebuju, kuřat mám hodně. OK, to jsme sem lezli úplně zbytečně. Protože kuřata mám u monumentu, mám jich tam hodně. A pěstuji nějakou pšenici, tak je vždycky rozmnožím. Pak je vždycky sejmu a... No. Takže jo. Tohle bude pro dnešní 18. epizodu všechno. Vlastně jsme tady teda dopročistili celou tu poušť. Nebo aspoň ty věže, protože ty ostatní spavnery jsou skrytý hluboko pod nánosem písku. A těžko bychom asi hledali, takže ani hledat nebudeme. Možná můžu udělat nějakou automatickou farmu tady na ty týpky. Ale nevím, jestli to úplně potřebuju. Ale bylo by to zajímavé. To jako jo. Takže, tohle teda bude konec. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud nedejte dislike, napište, proč se vám videjko nelíbilo. Abych to mohl potom třeba zlepšit. Pokud byste měli nějaké otázky nebo připomínky, tak je napište dolů do komentářů. A tohle bude teda pro dnešek všechno a my se uvidíme zase příště v mysteriózních jeskyňkách. Jo.